počítaju 3 a 30, součet hodnot array. Ještě předtím si řekneme, že jsem si tady v tomhletom IDE, tady v tom nastavení, vytvořil moje default. Uděláte to stejně jako, akorát, že tady uděláte, tady dáte default místo tady toho Darkula. A vytvoříte si stejně tady tohleto a zvětšíte si velikost, takže podle předchozích videí. No a teďka budeme dělat něco, čemu se říká, tedy, nebo to už známe, array, a jak sečíst všechny prvky toho array, toho souboru. Takže nejdříve si vytvoříme, jak jsme si dřív vytvářeli, tuším, ty pin kódy, tak si vytvoříme tady lidi a přiřadíme jim jako věk. Já si už ty věky nepamatuju, ale to nevadí, protože si je... skopíruji. Tak, to bychom měli. Mimochodem je dobré, jestli jste si všimli, tak tady máte to main. Když jste uvnitř, tak vám se to zobrazuje takto, ale když byste šli ven, tak jenom moje první třída, takže víte, kde jste díky tady tomuto. A pokračujeme dál. Teďka napíšeme klasický for loop. To jsem si nazval asi klasicky počítadlo. Počítadlo. Takže jsem ho na nulu. Teďka zase dáte počítadlo, je menší než lidé dot známe. Ještě tady musíte vytvořit tedy proměnou součet. Takže co my budeme dělat? Jak se číst všechny prvky array souboru? Takže všechny tady tyhle, tady máme několik lidí. 6 lidí a potřebujeme sečíst všechny tady ty jejich věky. Máme tady 20, 22 a tak dále. Takže jak to uděláme? Takže ten součet na začátku bude 0 a postupně, jak to bude procházet tady tím naším for loop, tak se to bude zvětšovat. A to na základě tady toho, součet plus rovná se lidé počítadlo. A teďka si to akorát vytiskneme. Takže součet věku lidí je plus součet. Takže to rozjedeme. Jak to, že to zde není? Někde by to mělo být. Někde se staví, jo, už to tady vidím, tady v té mapě to mám špatně, takže jsem zapomněl v mapě uvozovky. Takže teďka to bude fungovat. Plus, tady máme jednu navíc, takže dáme run. Ne, ona tam jedna chyběla. Takže tady aspoň vidíte, kde tady máte ty, když něco dáte špatně, tak tady budete mít to chybové hlášení. Takže tak. Tady já jsem vlastně... mám tady docela dost těch chyb, to je dobrý, zapracujeme na chybách a tak. Je dobrý vidět nějaký ty chyby. No to není dobré, já to stopnu. Už jsem si toho všiml, já jsem zapomněl tady ten increment, takže počítadlo plus plus. Takže teďka to bude fungovat. To je to, jak to člověk kopíruje, tak zapomíná, takže to budu asi... Takže součet věků lidí je 157, takže všechna tady to čísla dají dohromady 157. Takže jak to funguje? Nejdříve nějaká inicializace toho array, teď ten součet, který se bude vždycky
Nejdříve tady tento součet, když to jde poprvé, tak se tam teda přičte díky tomu počítadlu a z toho lidé se tam přičte 20, potom to jde dál, přičte se 22, takže to už dělá 42, potom se přičte 10, když to jde po třetí, takže to dělá 52, a potom až to skončí, až to lidé je těch 6 prvků, takže až neplatí tady ta podmínka, tak se vypíše součet věku lidí je mezera plus ten součet. Takže myslím, že docela jasné a díky za zhlédnutí, těším se u dalšího videa a ahojte.